Dílom! Horní, dolní, domácí a přespolní. Co vám budem povídat i o této neděli? Že tady bude král. Hojsa, chlapci, hojsa, co nosarky nosa. A ne tací drevěnci, co za... Určitě je to zachovávání tradic. A v dnešní době obzvlášť výjimečná záležitost, protože jízda králů se uchovala jenom ve 4 obcích tady na Slovácku, takže jsme na to docela dost pyšní. Kunovská jízda králů má velmi dlouhou tradici. Pokud se týká historické zmínky písemné, tak pochází z roku 1771 a to bylo v době, kdy tady nocoval císař Josef II. A byl touto jízdou, tenkrát se tomu říkalo banderium, ano, byl doprovázen do hradišťské pevnosti. No a od té doby snad se to konalo každým rokem, ale to je zvyk, který tady v průběhu byl na každé větší vesnici nebo tak. To bylo něco samozřejmého. Tak přípravy začínají už někdy v lednu, kdy se začínají dělat ozdoby, to znamená tady tyto růžičky na koně. Na jednoho koně je potřeba až 1620 růží a z toho se potom splétají tady ty věnce. 2200 hodin jsme na tom strávili, průměr nás bylo 30. Ty holek, tetiček teda, plus tady toto, co jsme dělali 2 dny, to jsme byli 4 teď. No je to fuška. Jízda králů patří mezi výroční obyčeje, které vlastně spadají do takového toho letničního období, do období letnic, tedy konce velikonočního období, kdy křesťanská církev slaví seslání Ducha Svatého. V dubnu jsou prosebné dny a vždycky se chodívalo s procesím jako prosit o úrodu a to se tenkrát zdobývali kříže. A jinak se zdobili koně při takových slavnostech. Původní kontext, proč na koních, no tak samozřejmě vesnice dřív byla zemědělská a když si ten mladý muž vylezl na hřbet toho koně, tak určitě to byla vznešená záležitost. Také se na vesnicích dřív při příležitostech, významných příležitostech jezdili takzvané banderia, kdy vlastně ten průvod na koních objížděl tu vesnici nebo někoho vítal, tak si myslím, že právě u té jízdy králů se to povýšilo do takové jako vznešené formy, že ty koně. Já mám koně, je to plemenný hřebec a znavůr z Petrova. Naposledy tady hřebec jezdil jízdu králů, nebo praporečník jezdil na hřebci v roce 1962. No a protože chceme tu jízdu králů posunout i co se týká té kvality zvládání koně. A navíc ten hřebec, to je prostě úžasné stvoření a chtěli jsme ho tady předvést. Nového krále, oddaně mu služte, požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Když můj otec jezdili, tak to měli trošku jináč. Oni měli tady takové, budou to mít pářata, takové pentle a ty jsou je tak, jak je to na té, tady na ocasi. Tak to bývalo koen dokola, kdežto my jsme to v Čilu už nemáme, my tu máme třásně. Když porovnáte úprkovou jízdu králů ve Vlčnově a současnou jízdu králů, tam vidíte ty rozdíly a ten pohyb. Jo. Dříve skutečně se pentlí, řekněme, koni jenom na kšírech. Teď to vidíte, že je to oblepené všecko papírem, že vlastně máte dojem, že krásný kůň, který v genezi člověka sehrál tak významnou roli, má krásné tělo, je vlastně koš papíru. No tady jsou 3 krále. Kunovice, Vlčnov a Hluk. A každý
Ta dědina má inší růže. Hluk má pomarančové, většinou jsou červené v tom, ve Vrčnově, a u nás už jsou takové jemnější barvy. Pokud se týče samotné té jízdy králů, to znamená průběhu té jízdy králů, no tak tam je několik rituálů, které prostě se v tom zvyku projevují, jsou nepsané, ale jsou vždycky opakované a vždycky prostě jako něco napovídají. Významným momentem v jízdě králů je samotný král, ústřední postava tohoto zvyku. Ano. A tam musí jít o chlapce, který je v pubertálním věku. Když to prostě jako vezmeme kolem a kolem, tak nejedná se o nic jinšího, než o jistý způsob takzvaných postřižin. Přijímání chlapce mezi muže. V Kunovicích se tomu říkalo velice krásně, že to musí být chlapec, král, že musí být chlapec, který si neutírá mateřské mléko, ale fousy. Celá organizace má svůj jistý řád. Je praporečník, které vedou celou prostě jako tu jízdu králů. Za nimi jde v několika řadách, jdou prostě funkcionáři. Tak dříve to byli třeba i trubači, kteří dávali signály, když by náhodou přišlo k tomu a bylo nebezpečí, že bude napadená jízda, jo, tak se troubilo na šturm a tak dále. Tak to jsou všechno věci, které byly přejaty až z armády. Horní, dolní, domácí a i přespolní. Počúvajte, co se stalo této svatodušní neděli. Ukradli nám krála na horách, na dolách, na uherských pustinách. Ten král, který je v prostředu celé jízdy, je doprovázen špážaty. Jo? To jsou jediní, kteří mají zbraň. A také jediní, kteří mají obličej zastřený pentlemi. A bylo to z toho důvodu, že když přišlo k napadení, tak oni mohli se zbraní prostě jako toho krále uhájit. A ty pentle mají svůj veliký význam. A to z toho důvodu, aby nebylo poznat, o koho se jedná a případně poraněný se nemohl mstít. Kdo neví hvězda, znamení dává. A v tomto domě máme hledat nového krála. Je hloupost, že prostě se objevuje na některých jízdách králů, se objevuje, že i král má zahalený obličej. A to je otázka tak od 50. let, víte, kdy se zase nevědělo, co se má. Co se této noci stalo? Ukradený král na dolách, na uherských pustinách. Byli jsme honský rok, nebo předhonský ve Strážnici. Ano. A tam nám zebrali krála. To páža skočilo na toho krála a zalehlo toho krála, aby ho neukradli. Protože to je taková rivalita, víte, že si nedali. Potom se tam pobili. Jeden měl i zuby, který si zub vyrazený, ale jinde to bylo, že jeli a krála ukradli. A potom to mají za to výkupné. Dostali bečku piva. A proto jsme vás došli, starosto, požádat, abyste nám dovolil po dědině vybírat hýlom. Vybírat po obci vám dovolím, ale toto vám radím, abyste si krála ukradnout nedali a Kunovianom ostudu neudělali. Další takový moment je moment v ústech růže. Nebudu zase vysvětlovat, ale už od antiky a tak dále, jo, přes celý středověk růže znamenala mlčenlivost. A ten král ju má z toho důvodu, že král nemůže na sebe žádat dary, protože by to bylo vysvětlováno,
jako žebrání. A král nikdy nemůže žebrat. Hýlom, máme krála chudobného, ale za to poctivého. Národní ústav lidové kultury zpracovává nominaci jízdy králů, protože jsme vlastně byli vyzváni Ministerstvem kultury, abychom připravili tuto nominaci pro zapsání tohoto obyčeje do světového seznamu nemateriálního kulturního dědictví, což je vlastně takový prestižní, reprezentativní seznam těch nejvýznamnějších světových děl. Měli jsme prozradit. Kolikáte hrajeme na jízdě králů? Mockrát. Vyhaď to. Z roku 1971, asi se 3 pauzama. 35 roků tady hráváme, takže pořád stejné. No, jízda králů. To je tady tradiční otvírání jízdy králů ve Vlčnově, tady v tomto krásném prostředí vlčnovských vinných bud. A když vyjde počasí, tak to tady bývá od jak živa vždycky krásný večer. Čím jsme byli mladší, tím to bývalo lepší. Hlavně záleží na počasí. A to se spravilo posledních 10 roků, to už. Na kopečku stála, plakala. Jezu, Maria, Jezu, Maria, Jízda králů se jela i v období první světové války a chlapci i v době druhé světové války, kdy byly zakázány vlastně všechny kulturní akce, si vyžádali na gestapu ve Zlíně a měli možnost jízdu králů jet. Další významné momenty jsou určitě, kdy jízda králů vycestuje mimo Vlčnov. Takže byla ve Francii, v roce 2000 v Hannoveru na Expu, kde reprezentovala právě lidovou kulturu České republiky. No a významná byla i událost, když jsme jízdu králů jeli v Praze při Všesokolském sletu po Královské cestě. Tak určitě je to věc, která spojuje vlastně tu obec dohromady a ona ji spojuje úplně napříč všemi generacemi, protože ti nejmladší jdou v průvodě, 18letí jedou na koních a ti nejstarší vyrábějí růže, které jsou ozdobou právě na těch koních 18letých chlapců. Pro nás osobně to má veliký význam, protože vždycky hrát v bůdách znamenalo takový jako jeden z vrcholů té sezóny, která probíhala každoročně, kromě třeba strážnického festivalu, hraní pod šancama ve Strážnici, tak rozhodně hraní ve Vlčnově v bůdách. Od nepaměti tak má pro nás takový zvláštní jako význam, protože se jezdíváme rádi a pravidelně. No. Tady se nacházíme ve Vlčnovských bůdách, je to největší vesnická památková rezervace vinohradnických staveb v České republice. A dneska večer se tady bude odehrávat pořad, který se jmenuje Do bílého rána a skutečně spousta lidí tady zůstává až do bílého rána, když svítá. Hraje tady několik cymbálových muzik, lidé tady chodí, korzují, setkávají se, ochutnají spolu víno, zatančí si, zaspívají. Tady se ti pořadatelé stáhli úplně nazpět a je to takové místo, kde si lidé přijdou pobesedovat. Dovedel bych
současnosti se jízdy králů liší malinko v tom, že vlastně jak se kultura vyvíjí, tak se ze všech těch jízd králů, které se ještě jezdí, vyvinuly takové, řekl bych, folklorní slavnosti, které v té obci probíhají. Samozřejmě některé části té jízdy králů jsou víc autentičtější, některé míň, dává to prostor místním souborům, dává to prostor v podstatě všem účastníkům těch jízd králů setkat se s tradiční lidovou kulturou. Král, teda hudba, šerha, praporekní král, jo. Tak v roce 1957 v Kytkovici vznikl soubor horácký, který vedli sestry Bočkovi. Ten soubor měl trvání asi tak 4 roky a potom zanikl. A soubor tady to předvedl, to vožení králů, podle pověsti, která byla ve Lhánicích u Mohelna, kdy tam projížděla královská družina, byli dobře tam pohoštěni, za to mohli každých 7 let dělat tady to vožení krále. Určitě se mě vybaví, když jsme jeli tím průvodem, ty velké davy lidi, velký zájem tady o tu zdejší kulturu. Byli jsme mladí, bylo to moc pěkný tehda. Ten kroužek, moc se nám to líbilo a to zvlášť to vožení krále. No. Je to vzpomínka na do smrti. Ten soubor byl dost slavný, měl 80 lidí, to bylo hodně. A v roce 2001, když tady byly oslavy obce, tak paní Endlicherová získala ty dokumenty a z toho vlastně se tady odrazilo, že my jsme ten soubor obnovili a pokračujeme v tom, a když říkáme, že to 50 let, tak to musíme udělat. A taky kvůli tomu, že to jsou naši předci, to jsou naši nějaký pratety, to byli, jo. My toho krále vlastně máme schovanýho, jo. On na Seřadiště se dostaví tajně, kde bude oblečen a připraven do toho královského průvodu. Jdeme vás prosit, aby jsme mohli po obce krála zvykem vozit. Krála hlídat, ať s ním můžete tancovat a zpívat. Jestli vám ho okradnou, zlý časy vám nastanou. Králci jedou na koních, asi v tomto pořadí. První jede šerha, který razí cestu, za něma jede praporečník, potom jede král po boku pobočníku, kteří ho chrání. Král koně nevede, ale má ruky v bok a vedou ho ti jeho pobočníci. Proto je to vožení krále. Za ním jede další praporečník a další šerha, který zezadu chrání tento průvod. Za nima jde královna, která jde vprostřed, vedle ní 2 králky a ty králky jsou seřazeny jako kuželky. No a za nima jdou potom už ostatní krojovaní. Kačenko, Mařenko, Náninko, zavírejte ho osádka kačátka. Zde jde pan král, co najme, to zajme. Krále, řeknu to popravdě, to volení vlastně podle pověsti si ho mají zvolit. Jo. Ale tady zas byl ten problém, protože asi nevěděli moc, když jsme jim to vysvětlovali, co to bude za slavnost. Byla tady i paní Kovářů z Brna, která nám to tady vysvětlovala, jak to je. Ale ti lidi se tam jako nezúčastnili, bylo to dost složité jim to vysvětlit, oni vlastně nevěděli, do čeho nechtěli ani jít. Někteří nechtěli, co jsme vytýpali lidi za ty krále, no ale krále máme. Největší problém byl s mládeží, jako sehnat ty mladí tu našu chasu na tanec tady, aby jsme měli ty místní. Někteří třeba 3 týdny ještě předtím nám řekli, že nejdou, pro mě slíbili, že nejdou, no ale dalo se to dohromady a já myslím, že to bude dobrý. Vredy to se semka moc nehodí, ale já tady ty tradice mám strašně rád. Každoročně jsem se účastnil hodů tady a jsem rád, že po 50 letech se vrátila tady ta tradice. Až do západu slunce se muselo mlčet a nesmát se. Potom jsme měli solo, no a potom už byla volná zábava. A napřed se teda uvažovalo o tom, jestli ten král tady bude mít v pusy růžu nebo ne, tak jak je to třeba ve Vlčnově, že? A nakonec se o to tak nějak upustilo, že se to nebude kopírovat, tak to bylo bez ty růže, ale zásadně teda si musel mlčet. Já jsem se tam poznala s manželem na tom vožení krále. Manžel se tady byl podívat na ten, no a na večer na zábavě jsme se seznámili. No, padli jsme si do oka a příští rok to bude 50 let, co jsme spolu. No tak jako třeba ve Vlčnově je jízda králů a v Kunovicích, tak tady na Horácku je to a pod Horácku vožení krále. Tam na tím
Slovácku, tam je to takový hezčí všechno, přimalovanější, jako bohatší, ale jsou tam jenom muži. Ale my tady na Podhorácku máme i tu družinu královninu, o což jako, že tam ty děvčata máme, je to takový hezčí. Uleva 3 hodiny mlčet a sedět. Jako, já jsem byl rád, že jsem se mohl protáhnout při tom tančení. A i to juchnutí pro mě už bylo prostě vysvobození. No, taky. To už jsem si nevěděl, jak se vám tváří, svítilo mě sluníčko do obličeje, to bylo co hrozného. Jako, byl bych rád, kdyby moje děti taky udržovaly ty lidové tradice, ale nikdo je do ničeho nemůže nutit. No. Já teda doufám, že se to bude opakovat, ještě, že to nebylo naposledy letos a přeju těmto lidem, co se okolo toho motají, hodně štěstí a ať se jim to daří. To bych jim přál. To je všechno.